Obchvat nového města nad Metují navazuje na silnici první třídy číslo 14 u Rychnova. Od psů pokračuje v trase současné komunikace. Za křižovatkou Vladivostok umístěnou ještě před obytnou zástavbou s odbočkou do centra města míří okolo bývalé cihelny přes železniční trať zemědělské plochy k mimoúrovňové křižovatce Černická. Obchvat dále vede přes údolní nivu řeky Metuje, kterou přemostuje v místech Daškova splavu. V zářezu stoupá okolo zemědělských objektů za Krčínem směrem ke křižovatce Nahořanská, kde navazuje na obchvat Nahořan. Obchvat napojí transitní dopravu z pod Orlicka a průmyslové zóny Kvaseny na dálniční systém České republiky i Polska a přitom povede mimo nové město nadmetují i daleko od obytné zástavby místní části Krčín.